prostě tak, jak jste to vnímal dneska, protože to vypadalo, že Hradec měl blízko i k tomu bodu, nebo k více bodů, že? Jo, tak těžký zápas a za stavu 2-2. Tam byl hrozně důležitý ten gol na vlastně třetí a jsme rádi za tři body. Samozřejmě doma šestý zápas, šesté vítězství, tak čem je ta síla toho týmu? Zkuste popsat. No, tak je jenom dobře, že doma vyhráváme a měli jsme hodně zápasů venku a že to doma takhle držíme, to je jenom plus a my to musíme potvrzovat další zápasy. Dneska i gólman samozřejmě, byť je dvojka, Klimeš tak podržel, tak jak jste ten jeho výkon jakoby viděl v vašich očích? Určitě, Klimson chytal výborně a já si myslím, že ve spoustu situací nás zachránil a taky jeho velkou zásluhu. Takže cítil jste tam, že byly momenty, kdy jste byli jako hodně pod tlakem, že ten Hradec jako až možná pro ně kruté ten výsledek? Jo, tak 5-2, no, tak tam jsou dva do prázdné, ale jo, těžký zápas, ale my máme tři body a jsme šťastní. Kluci? Vlastně jste trošku utekl z té otázky, čím to je, že se vám tak doma vede? Jste jediný tým Extralize, který vlastně nestratil ani bod? No tak každý chce vyhrát každý zápas a kor doma, takže to, že jsme doma 100%, to je hezké a jak jsem říkal, my na to musíme navázat a musíme to potvrzovat, což by bylo super. První gol v sezóně, jestli to říkám dobře, by bylo vidět, že jsi to hodně oddechnul, tak jo, bylo to dlouhé, no. Jsem rád za ten gol a doufám, že to tam bude padat. Byla to nějaká teč cílená do střely? No tak letěl puk zhora a tak se štěstím jsem do toho šáhnul, ale něco takového jsem potřeboval. Těch 16 zápasů, to si nikdy nezažil, jo? Tak takové čekání? No asi ne, no, jako už to bylo dlouhé a hlavně ty pro sebe ten pocit nebyl dobrý a doufám, že mi ten gol pomůže. Třeba nebude v středu, v Třinci, ještě to s tebou něco dělá, ty zápasy tam? Jo, tak v Třinci to bude vždycky speciální určitě. Znám tam spoustu lidí a těšíme se na to a doufám, že tam odvezeme nějaké body.